kauze s tím zábradlím. Vzpomínáš si na to? Jo, tak jako nevybuchla jsem. Já jsem spíš udělala chybu v tom, že jsem to začala asi obhajovat. Aha, jo. Což byla hrozná chyba. Ale jsou to prostě sex bomby. Zatímco u nás jsou reportérky, ale nejsou to sex bomby. Takže v tomhle směru jsme v tomhle jako jiný, no. Jako Sparta má strašně šílený ten scouting. Myslím si, že měl být odvolaný Jiří Rosický, bratr Tomáše. Jo, vede scouting ve Spartě. Aha, nemyslím si, že je dobrý. Čau lidi, já jsem David a mým dnešním hostem je velmi speciální osoba, kterou můžete znát z médií, z Instagramu, anebo třeba z fotbalových tribun. Není to nikdo jiný než Šárka Peková. Ahoj Šárko. Ahoj David, děkuji za pozvání. Já jsem schválně vynechal slovo influencer, protože mně to přijde takový jako strašně moc obecný. A vím, že ty máš dost široký záběr, tak kdyby ses třeba sama mohla nějak jako definovat, říct, co děláš, přiblížit našim divákům. To je docela častá otázka vždycky na úvod a jsem ráda, že jsi to třeba neřekl, protože já sama říkám, že nechci být ryze jenom influencerka. Já jsem strašně ráda za to, že mám normální práci, že jsem redaktorka především, takže řekla bych, že jsem redaktorka a k tomu teda ta fotbalová influencerka. Bohužel, jako je to takový slovo, který bych nejradši za něco zaměnila, nebo třeba fotbalový tvůrce, nebo tak, ale je asi pravda, že třeba mám nějaký vliv na té scéně, takže to tak nechme, ale jak říkám, díky bohu za to, že mám i normální práci a nespoléhám jenom na sociální sítě. To je dobrý, hlavně když třeba může se stát, že v budoucnu třeba jako zmizí Instagram a co pak, jako, co budou dělat ty influenceři. Takže to je takový jako, je dobrý, že máš jako backup a že se nesoustředíš pouze jenom na tu drahu toho influencera. Určitě ano. No, ty seš magistr, máš vystudovanou vysokou školu v Plzni. Já, když jsem hodně brouzdal hlubokým internetem, tak jsem zjistil, že ty jsi pracovala ve škole. Můžeš to nějak trošku rozvíst? Je vidět, že jsi mě velice pečlivě studoval. Tak. Dobrá práce. No je pravda, že mám magistra a já jsem jako úplně nechtěla být takovou učitelka, určitě to není můj sen, nebyl to nikdy můj sen, ale já jsem měla vystudovaný cizí jazyky pro komerční praxi, bakaláře a v Plzni nebylo navazující studium. No a protože jsem to chtěla doklepnout teda v Plzni, tak jediná cesta byly vlastně ty cizí jazyky pro střední školy. Jo, byly základní a střední, tak jsem vybrala ty střední a dostudovala jsem magistra v angličtině a němčině v tomhle oboru, no. Ale jako původně jsem zvažovala žurnalistiku, jenže jako máma se úplně netvářila na to, že by mě v 18-19 letech poslala do Prahy, jo, abych třeba se nechytla nějaký blbý party, jo, nebo tak, takže jsem teda jí trošku tak jako vyhověla a zvolila jsem ten plán B, což byly ty jazyky. Jo, super. Dokonce jsem viděl, že jsi svou bakalářskou práci napsal v němčině. Bakalářskou diplomku, no. Jsi škola, takže němčinu ovládáš jako doteď a používáš ji, nebo? Já třeba jsem studoval jazykovou školu a měl jsem tam i němčinu a už vůbec teďka to nepoužívám. Zvlášť jak jsem v té Praze, víš, že já pocházím z Jablonce, z Liberce, to je taky jako pohraničí. Tam ta němčina docela byla běžná, ale teďka už jako vůbec. Jo, tak jako domluvila bych se určitě, ale jak říkáš, jak to člověk nepoužívá, tak zapomíná. Jako určitě třeba v té angličtině tu mám mnohem víc pod kůží. Jasně. A já jsem i volila tu němčinu z toho důvodu, že tam má striktní pravidla, takže to psaní bylo jednodušší, zatímco ta angličtina je víc free. Ale mi tam byl takový speciální formát ty diplomky, to nebyla klasická diplomka, ale oni mají nějaký ty special formáty, podle kterých se musí řídit a mě se to nechtělo studovat. takže jsem psala němčinu. OK, zajímavý. A ty taky si zahrála v ulici a bylo to taky jako z prostředí školy, že jo? Jo, je to tak, ale byla jsem tam jako novinářka. Ale je to jako vtipný, že se vlastně tam pronuly ty moje profese, no. Jo, to je super. No a jak jsi vlastně začala s novinařinou? Protože jsem viděl v nedávné době, že ty jsi pracovala pro Extra.cz a vlastně kde byly ty začátky Šárky Pekové jako novinářky? Tak to bylo už na vejšce, že jsem pracovala pro jeden server Hairstyle. Nejsem si jistá, jestli ještě je nebo není, ale dělali to takový příjemný Slováci, jo. Partneři a hledali tenkrát nějaký redaktory, tak jsem si jako za článek jsem měla třeba 100. Jo, já jsem to tak jako brala jako přivídělek, že mi to bavilo, jo, a
Potom postupně jsem šla potom ještě do dalšího webu, jako pořád do větších a větších, až jsem vlastně skončila v Expressu. Tam jsem dělala na dálku, protože jsem žila vlastně v Dánsku s bývalým partnerem. A tak mi to Express umožnil, za což jsem vděčná. A potom vlastně, když jsem se vrátila z Dánska, tak tam byly nějaké věci, okolnosti, že jsem se rozhodla, že zkusím Extra, což je zase mnohem čtenější médium, jedno z nejčtenějších u nás. A jsem za to ráda. Já jsem tam šla, protože mi to zase dodalo mnohem víc zkušeností a učila jsem víš, teď jsem pes blbá z toho učitelství. A psala jsem pod větším tlakem. Jasně. Chtěl jsem se ještě zeptat, jak jsi zmiňovala, že jsi žila 2 roky v Dánsku. Jaká to byla zkušenost pro tebe, takhle žít jako v cizí zemi? Vnímáš to teďka zpětně jako plus, nebo jsou to vyhozený 2 roky života? Tak já jsem za tu zkušenost ráda, protože kdo zase jako může říct, že žil v zahraničí. No jasně. A já jsem taková hrozně jako open-minded, jak s oblibou říkám. To je člověk, který má otevřenou mysl. Tak zase mi to rozšířilo nějak jako obzory, viděla jsem, jak vlastně fungují ty skandinávské země, jaký je tam životní styl, jo, a viděla jsem tam opravdu tu mentalitu, že je úplně jiná než tady v Česku. A já furt říkám, že tady v Česku, že kdybychom měli být něčím mistři světa, tak je to v závisti, jo, takže se mi tam strašně líbilo to, že v tom Dánsku jsou takový víc ty lidi, že si to víc jako užívají ten život. Já si myslím, že tam ta závist taková není. Jo, až jsou tam víc takový čistotný, že asi jako dbají víc na to životní prostředí. Já jsem se na to ptala, tam těch Dánů, jestli jako mají za to třeba nějaký větší pokuty, nebo jak to tam je, že tam je furt čisto. A oni, ne, to jako děláme jako sami od sebe přirozeně. Víš, a taky se mi tam líbí to, že tam umí všichni anglicky. Jo, že ať je to malý dítě nebo starý člověk, tak se všima jsem se tam úplně skvěle dorozuměla anglicky. Takže to bylo jako v tom směru fajn a jsem za to ráda. A ještě se mi tam hrozně líbí ty okna a že tam nemají záclony. Nikde nemají záclony. A co místní kuchyně, jak ti tam chutnalo? Popravdě jsem ji jako úplně tolik zase neskoušela. Já jsem tam jela furt jako styl Itálie a sushi vibe, jo, víš, jakože úplně ty dánský speciality jsme tam vlastně v podstatě neměli nikdy, tyjo. Kde vlastně vznikla tvoje láska k fotbalu? Protože vím, že ty miluješ fotbal, žiješ tím. Kde to vzniklo? Podědila si to po někom třeba v rodině, kdo měl rád fotbal, kdo tě k tomu přivedl, nebo kde se to vlastně vzalo? Protože já třeba hrozně oceňuju dámy a holky, který mají rádi fotbal a celkově jako sporty a zajímají se o to, takže... Já si myslím, že to vzniklo tím, že už jako... Možná, že to teď někomu přijde jako crazy, ale je pravda, že moje máma hrozně chtěla kluka, jo. A když ona zjistila, že čeká holku, tak to byla jako nešťastná. A jako i zvažovala potrat, jo, se mnou. A furt tak moc si přála toho kluka, že já si myslím, že jak moc si to prostě přeješ v té hlavě, takže možná, že mě trošku jako geneticky dala nějak jako tam vlastně do toho soudku trošku jako víc takový ty klučičí zájmy, jo. A nebo trošku možná i tu povahu takovou jako víc jako že nejsem typická holka. A tam si myslím, že to mohlo vzniknout. A zároveň můj táta hrál fotbal a miloval fotbal od malička, takže tam bude taková ta kombinace těch vlivů. Ale nikdo mě nikdy jako k tomu jako nenutil. Já vždycky sama, když jsem viděla, že táta kouká na fotbal, nebo když jsem se šla dívat na jeho zápasy, tak jsem jako šla dobrovolně a ten svět mě prostě bavil. No, už od mala. Super. No a kde se vlastně vzalo to, že ty jsi původem z Plzeňska, kde se vzala láska ke Slávii? Protože to je něco, co spojuje nás oba. Máme rádi Slávii. Já třeba taky nejsem z Prahy původně, takže kde se to vzalo u tebe? Tak vzalo se to asi tím, že jak jsem navštěvovala všechny ty stadiony, já jsem teda popravdě vlastně chodila i na Plzeň, jo, samozřejmě. A není to tak, že bych řekla, nesnáším Plzeň, to určitě ne. Přeju Plzni to nejlepší a jenom prostě jí v rámci těch utkání se Sláví fandím míň. Jo. A je to tak, že ta Slávie si mě získala tou atmosférou, těma fanouškama, jo, a je mi to, ten klub mi byl jako blížší než ta Sparta. Já prostě mám tu Spartu spojenou
trošku s nějakou jako arogancí, ale jako já bych řekla, že jako k té Spartě to patří, jo, jako být trošku nahoře, jo, zatímco ta Slávie mně přijde víc taková jako laskavá, nebo jak to říct, no. I ti fanoušci, když seš předtím, než začne ten zápas, a ty fanoušci se zhlukují okolo toho stadionu, tak to prostě cítí, že ti slávisti jsou takový podle mě přátelštější, vřelejší. A nedávno jsem byl právě jako na Letný na derby a tam jsem to jako cítil a snažil jsem se být jako objektivní. Ale cítil jsem z nich trošku takovou jako větší jako nevraživost, možná agres, nevím, jak to definovat, ale je to trošku něco jiného. Ale prostě každý si najde to své a je to úplně v pohodě. Jo, přesně tak, jako já se snažím respektovat všechny, teda jakmile někdo mě jako uráží, jako že mě fakt jako napadá, tak umím taky vytasit ostrý loket, ale do té doby, dokud mě jako lidi nechávají bejt, tak jako nemám důvod něco dělat. Jo. Ty máš nějakou trochu jako společnou minulost se Spartou, že myslím si, že si docela vybouchla tenkrát na té kauze s tím zábradlím. Vzpomínáš si na to? Jo, tak jako nevybouchla jsem. Já jsem spíš udělala chybu v tom, že jsem to začala asi obhajovat. Aha, jo, což byla hrozná chyba. Jako jakmile se začneš obhajovat, tím přiznáš tu vinu. A jak třeba teďka reaguješ na nějaké jako hejty a nepřející komentáře? Je to něco, co si necháš jako vlízt pod kůži, nebo prostě to neřešíš? Hele, já abych byla přímá, tak já moc to nesleduju a nečtu. Jo, třeba nemám Twitter, podle mě Twitter je strašně toxický, nebo Twitter platformu X teďkon, jo. Podle mě je to nejvíc toxický prostředí a mám pocit, že čím větší zoufalec, tím víc tam křičí. Takže nevyhledávám to dobrovolně, protože si chci nějak zachovat nějaký to duševní zdraví a já si zkrátka myslím, že ten, kdo tě chce srážet, je už dávno pod tebou. Jo. Jinak chtěl jsem se tě ještě zeptat na tvůj osobní názor. Kdy podle tebe přijde doba v České republice, kdy bude moderátorka v rámci fotbalového studia před zápasem? Protože třeba víme, v zahraničí je to docela běžná věc a myslím si, že i ta myšlenka by se třeba tobě líbila. Nevím, nechci ti něco vkládat do hlavy, ale myslím si, že jsi jako jedna z takových těch průkopnic lidí, kteří by to mohli do budoucna třeba dělat. Ty to docela... To mě jako ani nenapadlo, jako máš pravdu, že vlastně ve světě je to běžný a tady to není, no. Tady to není, to dělají zatím jenom jako, chlapi, že jo? Jako je pravda, že jsou reportérky, že jo, nějaký, jsou reportérky. Ale pořád jsou to takový, jako, když porovnáš, prostě já miluju Diletu Leotu, určitě ji znáš. Jo. Ona je prostě raketa, jo. Ale jsou i jiný, jako, co tam sleduju, je tam nějaká Eleonora z Itálie, tak jako tmavovláska, všechny mají umělý prsa, mimochodem. Ale jsou to prostě sex bomby. Zatímco u nás jsou reportérky, ale nejsou to sex bomby. Takže v tomhle směru jsme v tomhle jako jiný, no. Jako, ani třeba mně se i nelíbí to, že když to vezmeš, tak třeba i v těch zemích těhle mají třeba i ty reportérky maskérky, protože oni chtějí, že jo, je to nějaký PR-ko, i že tam máš krásnou babu, která vypadá dobře. Zatímco třeba... tady se maluješ sám, že jo, já když jsem dělala taky, že v Opus TV Sportu, tak jsem taky se musela malovat sama, jako. A je to takový, že v tomhle směru jsme jako pořád pozadu, no. Myslím si, že ta doba ale přijde, podle mě, protože už třeba ČTčko si to vyzkoušelo na, jak bylo tady Euro, myslím 2 roky zpátky, tak byla ve studiu Kateřina Světko a dokonce myslím, že i komentoval zápasy, takže pro mě to byl takový jako sympatický impuls a vnímal jsem to jako pozitivně, že třeba se jednou přiblížíme tomu zahraničí. No je pravda, že Kačka vlastně chodí do Kanál Sportu. Aha. A já vlastně teďko s nima něco řeším, takže doufám, že tam vyjde nějaká spolupráce taky. Ale my řešíme jako ne jako TV studio, ale řešíme nějaký třeba výjezdy na zápas nebo tak. Je to takový nějaký můj sen, co bych chtěla, že bych chtěla s Kanál Sportem je třeba na Arsenal a teď se tam postavit prostě na ten trávník Emirates Stadium, to bych si přála moc. A nebo třeba na Anfield, nikdy jsem nebyla jako na Anfieldu jako uvnitř, já jsem byla jenom před stadionem. Jo, dokážeš třeba spočítat, na kolika ti fotbalových stadionech si už byla za tu svoji celou jako éru? Jako byla jsem na hodně. Hodně, viď? Ale asi bych to nespočítala. Tak a co bylo pro tebe třeba jako nejprestižnější? Byla jsi třeba někdy na finále Ligy mistrů? Jednou jsem byla, no. Na Wanda Metropolitano, nebo jak se jmenuje. Ten stadion Atletica Madrid.
No, akorát jsem měla smůlu v tom, že, nebo smůlu, jako, že já nemohu si moc, když jsou to takový, bylo to anglický finále. A já úplně nemusím, když jsou ty víš, jako, že bych chtěla mít jako střed těch lig. To je vždycky lepší, že jo. No, nejprestižnější, jo. Já strašně ráda vzpomínám asi na Euro v Maďarsku. A když jsme tam vlastně hráli, teď myslím, že to bylo s Nizozemcema, víš co, ono taky, už taky nejsi nejmladší, už mi to paměť tolik neslouží. Ne, jako, že ti zápasy tolik, myslím, že to bylo s Nizozemském a že jsme porazili. Podle mě to bylo 2-0 nebo 2-1, teď si nejsem jistý. Taky si nejsem jistá, podle mě možná i 2-0, nevím, ale pamatuju si, jak tam prostě přišly ty góly a já jsem měla lístky úplně někde jinde. A normálně jsem se přesunula do toho kotle. A dostala jsem tam i loktem, protože jak se slavilo, byla jsem zlitá pivem. Ale to je to, co k tomu prostě patří. Pak jsem tam, mám úplně ikonickou fotku s nějakým fanouškem, který ani nevím, jak se jmenoval, ale já tam stojím a on tam s tou vlajkou českou a oba jsme tam jak největší best friends. A teď se tam prostě úplně jako k sobě, jako že jo, víš, jako, že to je vlastně, to jsou ty emoce, tak to je takový, jako, a se fandilo prostě ještě uvnitř stadionu, před stadionem, potom vlastně, jako, že jsme oslavovali to vítězství, ten to postup, že jo, že pak jsme letěli do Azerbajdžánu, že jo, což je absolutní nesmysl, jo, v rámci Eura letět do takovýhle to ano, jak dlouho se vlastně letí? Strašně dlouho a to bylo jasný, že to prostě se podepíše ti, jako to byl úplný nesmysl, jako tohleto. Jo. No a když by si zhodnotila sezónu Arsenalu a sezónu Slavie, tak jak to vnímáš? Slavii se to povedlo, že udělala titul, ale co Arsenalu? Tak hlavně Arsenalu, tam ten trápila obrovská marotka, že jo, počas sezóny. Takže ono to bylo těžký. Jako myslím si, že na tom byl Arsenal hodně bitej, no, v tomhle směru. Jako, že pořád musel řešit vlastně, a hlavně tam nebyl potom vlastně dlouhou dobu ani jako hrotový útočník, že jo. Jo. Takže tam byl ten problém, že jo. Potom se to teda, pak se tam teda objevil ten Merino, že jo, ten docela jako tam dával góly. Ten byl docela dobrý, ale teď jako jsem viděla, že jsou nějaký ty jména. Já upřímně nevím, jak se vyslovuje správně ten je z Lisabonu, myslím. Ten Gyökeres. Podle mě Gyökeres. No, a někdo říká, to je výborný střelec, jak blázen, tak doufám, že ten přijde do... To by bylo fajn, mně by to bylo sympatický. A co se týče Slavie, vidíme to třeba teďka na Spartě. Jo. Sezóna po titulu přivedli celkem zajímavý hráče, ale vůbec se to jako nesešlo. Odešel trenér Priske. Jak myslíš si, že je pravděpodobný, nebo jestli je možný, že třeba Slavie se dostane do tohohle bodu příští rok třeba? Jako myslíš, jako, že do takové krize, jakou má Sparta? To si myslím, že ne, protože když se řeknu blbě, tak Slavia nemá tak tragický scouting, jako má teď v poslední době Sparta. Mě úplně jako šokuje to, že oni slíbí těm fanouškům nějaký řez a vlastně ten se nekoná. A budeme si tady jako říkat, že když přijde Kuchta, takže ten spasí Letnou. Ale tak to prostě nebylo a není. Ale zase na druhou stranu se mi strašně líbilo, nevím, jestli jsi to viděl, jak ten Kuchtič. Teď ten rozhovor, jak to řekl otevřeně. A já jsem jako řekla, hele, jo, OK, může se považovat jako za krysu, za zrádce. Jo, samozřejmě čas ukázal, kdo udělal chybu, jo, ale já nevíme, co se tam přesně stalo, proč k tomuhle kroku došlo. Já si myslím, že tam se něco jako muselo stát, aby on se zachoval takhle. Jo, že on určitě si nemyslím, jako, že přišel sem zpátky a řekl si, jo, tak teď prostě tady pojebu Slávy. Já si myslím, že tam opravdu něco je, co my nevíme, akorát se o tom jako nemluví nahlas. A tak já jako ho nesoudím v tomhle směru, jo, ale myslím si, že už to nebyl ten Kuchtič, jako to býval, když odešel do toho Midtjyllandu, jo, že už to jako... Takže a navíc oni jako, jsem nepochopila, třeba oni stáhli Vydru z Bolky, kde hrál dobře a ve finále potom jako, já jsem se dala do fantasy, že jo, Patrika Vydru a potom ve finále jako skoro nehrál, takže jsem si říkala jako, hej, tak proč ho stahujete jako jo, z té Bolky, když potom jako nehraje, takže ten si myslím, že taky jako dobrý hráč, ten taky nehrál a potom oni tam v podstatě jako nic moc nepřivedli, jo, takže a hlavně jako i potom tam máme jako další dvě věci a to je Birmančevič a Vitík. Oba nasraný, že nešli pryč. Jo, slyšela jsem jako, že třeba to Martina Vitíka
že jako tohoto jako hodně mrzelo, že ho nepustili do té Itálie, takže potom jako ty hráči potom taky nemají jako motivaci jako zůstat v tom týmu a odvádět těch 110%, když vlastně měli na rukách, nebo jako měli před sebou třeba jako něco, o čem snili, jo. Takže já si myslím, že v tomhle směru Sparta má strašně šílený ten scouting. Myslím si, že měl být odvolaný Jiří Rosický, bratr Tomáše. Vede scouting ve Spartě. Aha, nemyslím si, že je dobrý. A co se týká Tomáše Rosického, tak mně se jenom líbí to, že ještě před rokem byl za boha, teď je za úplnýho idiota, jo. Takže to si myslím, že já bych ho taky podržela jako Rosického, jako Tomáše, protože to, že se tahle sezóna jako nepovedla, OK, ale pořád jako Sparta předtím 2krát za sebou vyhrála titul. Takže to by si ty fanoušci podle mě měli brát v potaz a dát mu ještě šanci další sezonu. A když to nebude i v té další sezóně, tak pak už jako bychom tady mohli spekulovat o tom, že by měl jako skončit. Ale víš, jako tohle to mně to přijde trošku takový jako jenom, že fandím, když se daří a potom jako pranýřu, když se nedaří. Jakože pořád jako bych to zohlednila v tomhle směru. No. Ale co se týká té Slávie, tak ty udělali dva neskuteční tahy a to byl Tomáš Chorý, což za mě je faktor Chorý. Jak byl ve Spartě faktor Krejčí, tak tady je faktor Chorý ve Slávii a myslím si, že i díky němu má ta Slávia ten titul. A potom ještě se mi líbilo, že přivedli toho Kuše. To si myslím, že je taky výborný. Nabral super fazonu teďka ke konci sezóny a vlastně spoustu zápasů jsme díky němu vlastně zlomili, takže jsem byl za to taky rád. A byl jsem i rád za Tomáše Chorýho, protože měl jsem z toho trošku jako obavy na začátku. Byl jsem zvědavý, jak ho Tribuna Sever přijme, ale prostě faktor Chorý fakt jako zafungoval i v kabině. Slýchávám, že prostě si ho chválej a je to super kluk jako do kabiny, takže to je super. No, kdo si myslí, že Slavii opustí po sezóně? Tak já si myslím, že Diouf. Jo, že ten odejde. To bude jako taky těžký ho nahradit, protože on je taky rozdílový hráč spolu s Chorým. Takže ten si myslím, že odejde. A Chytil. Mojmír Chytil. Jo. A ten si myslím upřímně, já teda mám slabost, ale strašně se mi líbí jeho přítelkyně, má krásnou přítelkyni a chytrou, jo, takovou jakože šikovnou, krásnou přítelkyni má, tak jsem chtěla říct ještě o Mojmovi, že si myslím, že teď nebyl úplně v optimální formě a myslím si, že Slavia ho pustí, pokud bude chtít jít. OK. Na chvíli ještě zůstaneme u té Slavie. Jak dlouho si myslíš, že Jindřich Trpišovský zůstane v roli trenéra Slavie? No, do té doby, dokud bude Slavia takhle nahoře, jako já si myslím, že oni ho jen tak nevymění, protože já jsem čekala, jestli nepřijde ta výměna na tuhle sezonu. Musím říct, že jsem jako měla kolikrát takový jako myšlenky, že už je to vyčpělý ve Slavii, že to chce nějaký svěží vítr. Tak uvidíme, jako myslím si, že teď budou mít jako obrovský náboj v sobě tím, že budou hrát Ligu mistrů, jo, že určitě teď ho měnit nebudou, ale otázka je, jak to půjde dál. Myslím si, že to potom půjde s těma výkonama, kdyby tam byla nějaká opravdu jako, že by se začal prohrávat nebo tak pak by se jako zvažoval nový trenér, ale jinak si myslím, že do té doby jako není důvod ho měnit a že to je takový jako slavistický Jürgen Klopp. Souhlasím. Jürgen Klopp, Sir Ferguson, takže je to jedna velká éra a popravdě se moc jako netěším na tu chvíli, kdy to skončí, protože Jindru mám jako fakt rád a baví mě to. A pořád myslím si, že to tam má. Chci se ještě zeptat, jaká byla tvoje nejlepší vzpomínka na Slávy za letošní sezónu? Nebo nějaký největší jako peak moment? Pro mě třeba to bylo, když byl ten první výjezd v Olomouci. Ještě než vyhráli ten titul, tak byl ještě jeden předtím. Tak to bylo pro mě jako hodně silný zážitek. To bylo super. Tam jsem nebyla, ale kamarádka tam byla a tak mi posílala videa, jak to tam vypadá. A prostě co si budeme povídat, jako Slavia na mušli, to je něco neskutečného a jsou to ty nejlepší fanoušci v české lize, to bezesporu, Slavie a Baník. Baník Pičo. To jsou dva týmy. Baník.
Přesně tak, ostravský baník do boje, nebo myslím si, že to tam mají, ne? Ostravský baník. Mají to tam, Ostravský baník do boje, do boje. Jo. Ale chtěla jsem říct, že si myslím, že nemůže nikdo těmto týmům konkurovat. A zkrátka v tomhle jako je Slávě úplně epická a těším se na to, co bude předvádět v Lize mistrů, i když tam víme, že tam zase můžou přijít nějaký ty pokuty a tak, že UEFA v tom nemělo srna. Ale chtěla jsem ještě říct k tomu, že nějaký top moment, víš, že ani nevím, jako, že co bych vypíchla, ale třeba bylo třeba Masakr ta Plzeň teďkon, ke konci. Já jsem tam byla totiž s tátou, což je jako z mého pohledu taky jako hodně osobní. A když jsem viděla i tátu, jak potom, on byl vlastně jenom jedenkrát na Slávě, myslím po druhý, no letos poprvé určitě. Aha. A když jsem viděla, jak tam pak vlastně jako brečí, když oslavují ten titul, jako když už potom na té děkovačce, tak jsem viděla, že si utírá slzy, tak si myslím, že to byl takový ten top moment, že jsem byla s tátou na fotbale a že oni otočili vlastně proti Slávii a vlastně táta má rád taky Plzeň, ale když hraje Slávie z Plzní, tak prostě bude fandit Slávii, takže on se taky jako radoval z toho, jako oni vlastně nakonec jako zvítězili, takže masakr, no. Jo, jako podle mě to je hlavně o těch emocích, když tam ještě seš s někým, o kom víš, že mu na tom záleží, tak prostě jedna věc je dívat se na ty zápasy v televizi, ale prostě ten pocit, když jsi na tom stadionu, tak to podle mě jako nic nenahradí, no. Je to tak. No, dneska seš tady v roli hosta, ale ty jsi často i jako na opačné straně, vzhledem k tomu, že jsi novinářka, tak by mě zajímalo, kdo byl podle tebe nejzajímavější člověk, se kterým se kdy jako dělá rozhovor, nebo koho si nejvíc jako vážíš třeba? Tak teď mě napadá úplně jedno jméno, a není to z fotbalu. Celkově, myslím to celkově. Tak je to Jiří Bartoška, což je prostě pro mě, když se řekne slovo celebrita, tak jsou to lidé jako on. A bohužel teď nedávno zemřel, že jo, byla jsem mi na tom posledním rozloučení. Tak to je takový, jako pamatuju si, že jsme spolu dělali rozhovor, že jsem teda tenkrát dělala pro to menší médium a stejně mi dal rozhovor a byl strašně fajn. Tak to je takový, jako, a ještě se teda musím říct, že mám teď emotivní vzpomínku na rozhovor, budu říkat samý jako starý pány, ale s Felixem Slováčkem a to byl můj dosud nejemotivnější rozhovor, co jsem dělala. A tam vlastně, když jsme dělali ten rozhovor, tak vlastně už Anička byla po smrti, jeho dcera. A já jsem ho takhle chytla za ty ramena potom a tak jsme si dali čelo na čelo. A já jsem mu jako řekla, že to je skvělý táta a nebo úžasný táta a že Anička měla strašně ráda. Jo? A vždycky o něm mluvila strašně krásně a pak jsem mu jako řekla, že mi to líto. A objela jsem ho, neudržela jsem slzy a on mi řekl, nebrečím, budu brečet taky. A bylo to takový, jako, že mě fakt stisknul jako pevně a bylo to takový, jako mělo to v tu chvíli úplně všechno. Jako. Jo, silný moment. Jo, tak to jsou, a hlavně chci říct, že co jsou to pro mě, nechci jako zatracovat ty influencery nebo tak, já beru ty lidi jako takový, jako nějaký jako rychlokvašky, když to tak řeknu, že jako nemám proti ním nic, jo, vždycky je ráda poznám, ale pro mě opravdu i celebrity jsou ty z toho uměleckého prostředí. Jo, souhlasím, úplně souhlasím. No a když jsme vlastně u těch influencerů, tak teďka rezonuje Mikýřová kauza, jak je nachytal na spolupráci vlastně China Sing. Co ty na to? Myslíš, že bys to třeba prokoukla, nebo když se objeví někde spolupráce s Čínou, je to něco, co by tě jako zajímalo? Podle mě ty jsi člověk, který se jako hodně vybírá, s kým spolupracuje, takže si myslím, že ty jsi úplně off topic. No, já bych se asi jako takhle do Číny, už jenom z principu, kdyby mi byl nabídnut výlet do Číny, jako, tak bych se tam asi jako takhle nevydala. Jo, s nějakou neznámou společností, už to by mě jako zarazilo. Určitě bych hned, kdybych obdržela ten e-mail, tak bych se s někým poradila o tom a nebylo by to, určitě jako to není tak, že bych jako řekla bec, jako, ale jako samozřejmě tím, že já miluji cestování, tak bych jako se nad tím pozastavila, ale nastudovala bych si to pořádně, poradila bych se s někým a
nemůžu říkat, že bych třeba nešla na tu schůzku, abych si to nevyslechla, ale rozhodně bych tam nedělala to, co dělali oni, že bych tam jako simulovala nějaký nadšení z toho, že 2 pandy souloží, anebo že vyhrála čínská komunistická strana a já tam tomu budu tleskat, jako absolutně ne. A už tu chvíli bych věděla, že to je nějaký jako... Scam. Jo, přesně, takže nechápu, jako, že těm lidem to nedošlo, jo. Takže jako já neříkám, že jsou to idioti, protože šli na tu schůzku, ale spíš to, co se dělo potom, tak tím ukázali vlastně tu svoji absolutní zaprodanost. Jo, souhlasím. Nebo jaký máš na to osobně ty názor? Mně to přišlo vlastně úplně jako bizarní, že vlastně to jsou lidi, kteří mají obrovský čísla na Instagramu, jsou, dá se říct, jako hybná síla, dokážou inspirovat jako spoustu dětí, mladistvých a prostě kdyby se tohle fakt jako uskutečnilo, tak to může mít jako fakt jako velký následky, takže je dobře, že to byl, dá se říct, jako vtip, že Mikýř poukázal na tuhle věc a myslím si, že to pomůže tomu, že třeba influenceři si budou víc jako zjišťovat o těch spoluprácích. No. Je to tak a hlavně nejvíc jako je Paflik, že jo? No. Který vlastně hejtil toho Honzu Michálka za to, že jel do té Číny, že jo? Propagovat čínskou propagandu, ale ve finále on udělal to samý a pak vlastně úplně miluju, jak tam Mikýř vypíchnul to, jak on tam jako papouškuje ty věci, co oni po něm chtějí, tak jako to je úplně nejvíc. Víš, že on udělal za sebe takového blbce. Já jsem ho vlastně potkala ten den, když jsem na to koukala, tak já jsem ho potkala na akci. Jenže jsem tam byla zrovna jako, že jsem tam jako byla v nějaký diskuzi, jo, že jsem tam s někým seděla a říkám, ne, já ho musím jako natočit, jako tohle si nenechám ujít, jenže on mezi tím jako odjel. Ale jako já si myslím, že to je Míko Čich je to prostě hloupý člověk. Jako tohle přece je úplně jako šílený, že ty se někoho si dobíráš a pohoršuješ se nad tím a pak ve finále uděláš úplně to samý a vůbec ti to nepřijde divný. Jo no, karma. No, jo, tak jako, no, takže tak. Takže to na tím jsem se fakt jako smála a takhle Mikýřovi klobouk dolů a děkuji Mikýři, že jsi mě neoslovil. Zeptám se, ty ještě sleduješ Survivor? Sleduju. A nevím, kdo vyhrál. Víš, kdo vyhrál? Neříkej mi. Nebudu ti to říkat, nemůžu ani, ale vím to, tak jsem novinářka, tak to vím. Co říkáš na letošní sezonu? Za mě to je úplně jako super. Strašně moc twistů. Hrozně mě to baví. Hraje se dost sociální hra. Jo, tak jako hlavně já jsem takhle zrovna potkala toho Michála, jsem tam byla taky na akci, tak jsem s ním dělala rozhovor o tom, že je manipulátor, ale o tom ta soutěž, jo? Přehrát, přelstít, takže já jsem s ním naprosto OK a když jako tohle dokážeš, tak jsi u mě jako král v té hře, jo. A já jsem shodou okolností vlastně byla na dovolené v Dominikáně a plula jsem tam kolem toho místa, kde jsou nějaký ty tak jako postavený, víš, ty jako atrakce, ty atrakce. Jo, tam, kde závodí. Je přesně tak. Je to něco, co by tě zajímalo, tebe, přímo? Zkusit si na 60 dní odložit telefon, letět do Dominikány a jenom tam řešit jídlo, kdo se bude hlasovat, kdo se bude psát? Je to něco, co by v tobě nějak jako vzbudilo nějaké emoce? No 100%, ale já jako mám v téhle soutěži mám obrovský respekt z toho důvodu, že vím, že jsou tam pak různý zranění, ženský mají prostě problémy s hormony, jo? Že třeba ztratí menstruaci, nebo že mě padaly vlasy, to by mě jako fakt jako vadilo, takže to by mi vadilo a ještě vlastně třeba teď Koťák si tam odtaď přivezl nějakého parazita, že jo? Jo, takže je to něco, jakože obdivuju ty lidi, co tam jdou. Kdybych jako tu nabídku třeba dostala tam mít, tak bych ji asi jako zvažovala. Ale nevím, no, jako nemyslím si, že bych zrovna já tam vydržela 60 dní, ale já mám ráda výzvy, takže... Já taky, no. Takže by si tam chtěl jít. No, já jsem se tam hlásil už 2krát, zatím to nevyšlo, ale tak nějak si o tom víc všechno jako zjišťuju, mám to nakoukaný, takže já doufám, že příští rok to klapne, takže já se určitě budu hlásit. Určitě, já ti držím palce, kdybys tam byla ty, tak bychom hned mohli udělat alianci. A přesně. Není nic lepšího, než mít velkou alianci a v ní malou alianci, takže myslím si, že bychom to dali. Každopádně, Šárko, já ti děkuju za rozhovor, že jsi dorazila a vidíme se příště. Nezapomeňte dát like, follow, komentář. Budeme rádi. Mějte se. Ahoj. Ahoj.